Takže dobré ráno, dobrý den. Já už jsem zase zpátky, už jsem si doběhl domů. A měl jsem ještě čas, tak jsem si tady dal na dřevěný uhlí, no a dnešní den bude o tom asi tavení tady, jo. Takže tohle tě už nepotřebujem, zatím teda momentálně ne, že to nepotřebujem. Třeba to určitě ještě budem, ale ne teď. Tak, milá kovadlina. Chce 900. Milá kovadlina chce 900. Ještě zase nejde se brát. Nějaký, jo, teď. Takhle. A já jsem koukal na to, že ten bronz chce jenom 10% toho cínu. Takže když to uděláme takhle, má to být 900, jo. A 10% je 90. To tam hodím celý, ty blaho. To nebudu mít. Kolik ohledně? 5. No to ani náhodou. Nebudu potřebovat krumpáč, teda v tom případě. A pátrací krumpáč. A ingoty do prčic budu potřebovat. Potřeba ingoty do háje. No a kovárnu, kovadlinu právě. Do háje, tak to nevychází. 128 je kolik? Počkej, nemáme tady ještě někde nějaký materiál. Surová měť tady. To jsem na tom docela blbě teda. Toto vypadalo, že dobrý, ale už to zase nejde zvednout. Jo, protože mám plný ruce. Tak počkej. Surová měť, kladívko. Kolik? 90. No by mohlo být, ale teda bude to masakra. Odlit tu kovadlinu, no ale já ji potřebuju. 128 je 640. Takhle 890, jenom to olovo, teda ten cín tady. Ale, kdo to sem dal? No do prd. No teď jo. Změní pozici, se změní na no. Když jde úroveň zrcení teplota, na seku se dostaví na jeden ingot cínu, je to mám dobře. To nejde jako jo, nebo... To není takhle jo. Jak to mám udělat? To nebere. To mi chcete říct, že to mám nejdřív jako přetavit, jo. Čekej, 900. Že to je 90. Tomu, teďka fakt tomu nerozumím. No ale mám jenom 50. Dva zbytek tady. No jenom, že to mi to tady celý sežere do prčic.
Já nic jiného nemám. Ty bláho. Čekaj, uděláme to ještě jinak. Tyhle ty formy chtějí stovku. 10% je 10, takže 90 a 10, jo. 10. No a teď to dělá tohle. Jo, už jo, ale už to tam nejde. Tak on to musí být přesně. Jo, už to hází 125. A, 1, 2. Ne. To je 105, takhle. No tak si dáme rovnou 200, ne? To by mělo jít, ne? A posláme to, co máme 36. Čekaj, to máme tamhle rovnou připravený. 200 bronzu, hele. No tak to jde, tak se mě nedějte blbá. Aha, třebuji zase volný ruce, který nemám. Nějaký blbý to kolečko. Já jsem našel zase nějaký novinky. Tady se dějou věci, to. Počkej, kladívku dáme sem. Vypadlo, jo. To je... Ne. Otevřít. Zapálit. Tak už to hoří. Tak, ale já budu potřebovat ještě co tohle. Modrý díl, výborně. Já teď nevím. Nemám. Ty ingoty. Ingot, dva ingoty, jo. Jak se to dělá? No to zapomněl, to je. Takhle. To není, ale taví se to. Tak, teď nahňápáme. Jíl takhle. No, novou hrátku tomu, aby to nevyteklo. To musíme teda vypálit, když si myslím, že to je zbytečný, ale to je jedno. Se odléváme do vlhkého písku, že jo. Aha, kde to mám? Tady. Takhle, takhle. Ježíš, já tady mám dva ingoty. A tady mám lopatu. Ježíš, kolik oči, on už to tady někdo vypálil. Že jo? Už to nejde. Jo, počká, potřebujete kleště asi nejdřív teda. Je tohle. Tak, to musíme dát do té levý ruky. Tohle si dám sem, ale zavři. A jde mi líti, jo. Tak,
ty bych si rád udělal jeden ingot. Jestli mi to vyjde. To by mělo být 16. 16. Ne. 17. Prčit, teď tady. Ale prvaj, jsem to udělal blbě. 80. Ty vole. Ne blbě. Takhle, 100 bronzu. No já potřebuji dvě, ale. Ne jednu zatím. Zatím jenom jednu. Jednotku, tohle se dá. Vy najde ingot mědi. Ale to je... Jo, počkej, to je olovo, to je úplně k prdu teďkom. Dva je... Já jsem si to špatně nějak... To mi nevychází... Trošku nějakého boraxu. Takhle máme, takhle máme, takhle máme a tohle máme. A potřebuji udělat tu kovadlinu, ty, a víc toho nemám, ale. Dej sem. A já se si šlápnu na to. Dobrá, je to tam. Co teď? Takhle. No když to tam teď všechno nacpu, tak je to 640. 875. Tohle nevychází, jo. Já nevím, ale jako... 900, hele. 80. Ty vole, to nevychází, počkej. Proč to nevychází? 990. My jsme jednu odebrali a jednu přidali. To nevychází. Počít. Mám málo mědi, jo. Nechcete říct. Ne, netafla teďkom. Počít. 800, no bez vás, tak ti děkujte. 875. A já toho asi fakt víc nemám, ty já teďkom. A to je 10%. Z tisícovky je to 10%, což by mělo být jakoby 890, no to nemáme. Nemáme, no. Prčit, jsem to nechtěl takhle. Olovo. Bismutit, no, to je... Takže já jdu zase hledat měď, jak mi chcete říct, jo. Sfalerit, co je to sfalerit? Jsem to zase zapomněl, tě. Jo, to je ten zinek. Klenčic. To je málo mědi. A takhle. Tohle máme dost, ale máme málo mědi. Ne, obráceně. Takhle. Sakra práce. Takže já jdu schánit zase měď, jo. Je problém, že tady mám čím dál tím místa, ty. Je proklatě, ty. No a jo, nej problém, musel jsem si jít koupit oblečení, byla mi zima. Naštěstí jsem našel nějaký ty kolečka,
Takže si tady koupil nějakou košile, nějaký vyjiný kalhoty, které by tady přidávají pár stupňů navíc. Jaký kabát by to chtělo? On by chtěl ten len nějak, ty, no, ale... Tak, tohle teprve je chladné. Takže všechno sebou určitě nepotáhnu. Určitě sebou nepotáhneme tohle. To bych tady taky rád nechal, ale nevím kam, protože mám všude plno. Ty jo, ale úplně. Tady ještě něco volného. Jo, tohle vrátíme zpátky na místo. Tak, dřevěný uhlí se nám tady vypálilo náhodou, on taky vypadalo jako že ne. Takže já jdu ještě schánit měď jako jo, jenomže mě končí ty krumpáče, hele. Dlouho nevydržej. Má na krumpáč, odebrat, tak a můžeme asi jít. Kde to mám? Tak, hurá. A tady jeden pátrací. Bronzovej. Tohle tady můžu nechat. Jo, tak se chci, že asi šlápnu. Tak, kam teď? Měďte. Máme někde nějakou tajnou zásobu, tady by se to mělo. Jdeme tam, tam něco najde. Pomocí toho pátracího krumpáče, já jsem se s tím trošku naučil. Sakra, si musím vzít něco k jídlu, ale... Jo, objevil se mi tady medvěd, chtěl jsem ho ulovit zase. Jenomže jsem se nějak nedostal do té díry, musím si to nějak nacvičit, to je. Ne. Všechno. Ježíš, já tam mám jídlo, co dělám? Hodin 16:14, to mám radost. No já potřebuji tu kovadlinu už konečně, abych si udělal. Bouřka jak jiná, když jako to tady dlouho nebylo. No tady má si všem takhle prší, tě. Že tady je, ty vole. Ty vole, oni jsou tu dva. Kousli dvakrát do prdele. Běž ty, debile. On nechce vůbec běžet. Ještě za mnou nikdo ne. Fuj. Co tohle myslíte, že tam už nic není? Jak se to pozná? Jo.
pumpuje vlak hnědé uhlí velmi velké množství. Je tu někde hnědý uhlí. Tady do toho párka kopnout. Obrovské množství, se k tomu blížím, to je někde k nějakému uhlí. Takže nic zase nevidím, to je. Dobře, ho tady asi takhle nechám. Ty budou, že to má zase. Nechci pěmit, že chci budou chodit dementi. Ty vole. Ach, jo. Ty vole, to si děláte, prty, ale já bych jede vedle druhýho, vole. No, nevím, jestli to má jistě, ty vole. Ach jo. Jsou tam všichni někde na jiný hromadě, ty vole. Tak to se mi zase něco povedlo.
jako... To už teď možný tohle vole. Vatma slepice, jenom ty vlastně se málem dejkom. To je někde, co mám. To je voda, ty vole. Teď jsme tam nechali, doufám. Asi mám všechno, co tady vyváví. Důra zase ty. Jdu správně, jako nic nevidím. Bronzový krumpáč, co jsem koukal, tak by měl vydržet snad jednou tolik, co ten jediný. Takže hurá, hurá, aspoň něco. Je nejhorší, že ten člověk neví vlastně, co dělá dřív. Tak, musí zhasnit. Ty si tady udělal lampičku. Takže tu mám světlo. To asi to tady zase můžu celý přerovnat. Hnědej uhlí, jo. Ale to je... Ale to je jedno už to... Tak, ješko je určitě. Mám ten luk. Mám luk. Pátrací krumpač, normálně sekera. Pátrací normální. Ne, tohle chci. Lopata, louče. Takhle třeba. To zblázní všechno. Takže ráno rovnou vyrážím za mídí. Musím schánět měď, to je hrůza tohle, ty je. Co to je? Jo, to je ten novej vlastně. No, ještě ten jsem měl ztratit. By mě umývali, ty je. 2019 teprve, ty je. Co teď? Když tady nevím, kam dávat, já. Jen co je tohle třeba. Jen co, jaký ty rohy. Já totiž vůbec nevím, co je co. A tady mám nějaký zbytov oblečení. Nevím, jestli to mám nechávat, nebo nemám. Já bych hlavně potřeboval větší schránky, no. To je celý, co je tohle. Rezatého zubené kolečko, tady nemá co dělat. Zadám psem zatím. Jo, jinak platíte rezatými ozubenými kuličky. Co je tohle kameny kůže? Tyhle kameny asi... No z těch se dají dělat ty bloky, to bych rád jako v další fázi si tady něco postavit. Suchou trávu, já tady nebudu přeci skladovat, ty. Ačkej, jak jsem tady někam něco dal, ty. Dobře, tak dej to sem v klidu. Takže teď se asi budeme schrupnout. A ráno zase vyrážím, ty, hned. Brzo. Doufám. Teď něco najdem, ty.
Tak. Co tady s tím není mluvek? Já si tady vezmu asi trochu tu řínu s sebou. Mám 9 količek, jak to, že je tady 9. Tady mají být. Tak. Makám. Počkej, správně doufám, tě. Doufám, že tam zase sežeru vrce, tě. Musím mě vzít ty šutry. Mám šutry, počkej. Bych tam nějaký ulovil, tě, rovnou. Dají sekiru prčit kmen borovice. Bych tady něco nakácal ještě ty. Bo nejsem blbě zase? No já si myslím, že jo právě. Tak jsme to prohlídli, že jo. Počkej. To vezmu takhle. Tak se blbě těm vlkům utíkáte. To je nějaký vlk. To tam je dvě, ty dokonce ne. Tak. Jsem tady jsem byl. Takže to mám skoro jako za prdelí, jo. Ty vole, to nevysíváš, že ten kripa jede. Budu si šel pro mě. Ty vole, já tě udělám, vole, normálně. Cože jsem to říkal právě. Ty vole. Že nemusím chodit tak daleko, ty. No je normální už to. Ty tady mám nějak pomlátit, nebo? Počkej, my jsme tady něco. Počkej, tady něco je, nebo není? Rumělka, hnědé uhlí, kamená, sůl. 27, špatná hustota, jo, nechápu, ale jedno. Tady jsme něco taky kopali. Jdu, to je až tamhle. Jsem daleko nedoběh teda. Jsem myslím, že to je tady někde ty. Bordel zase tě. Pazurkový nůž, špíra. Nevím. Luk na dvojku. Sekera sem. Ne. Co to byla? Vaký krumpáč, lopata.
Nůž. Takhle to má být. Vezmu ty, vezme špatného hustota. Jede uhlí magnetit. Kamená sůl, velmi špatná hustota. Počkej, já jsem tady byl někde ty. Tohle chci. Bude by ty vlci ještě nějak vyřadit tady, to je tohle třeba. Tady kopal. Je tohle, jo. Síra. Velmi špatná hustota, velmi špatná maličké množství rud. Borax, rumín, kakem. To není ono. Bylo tam někde? Tady. Jo, to je zhruba, aha. Počkej, na to zatím nemáme, ale. Na to máme zatím smůlu. A ještě tu má být jedno, ty vole, tohle tam je další, vidíte ho? Tam sedíte, já jdu budu dělat asi ty, to je on, jo. Pomalu do kolene, to na, to je hajzlo. Viděli jste to třeba? A on mi jeden začne utíkat a on sem vlezl do toho druhej, to je. Vím, jaký utíká. A není tam za ním ten. A kde to bylo? Někde je nález. Zvaně na zemi. Takže tady někde, jo. Vole, věci, běžte fakt do prdele, ty vole. Střední množství, vidíš to. Takže tady někde bude. Nic nevidím.
malé množství, takže spíš zpátky, jo. Tady je podpora. To by mohlo stačit, ale ne. Co? Ještě něco tady bude. Malé množství, furt je tady někde ještě měď. Tak, kudy? Není jo. To je zase. Tak to by šlo, to by šlo. Dále, že pátrací krumpáč nesmírně důležitá věc, jako. Opravdu, ale. Bez toho na to ani nechoďte. Tak, co nám říká pátrací krumpáč teď? Stopové množství, takže jsme to vytížili. Stopové množství říká takzvaně stop. Tak, ještě mám někde něco? Tyhle ty dva bych rád. Ještě jako prověřil. Jo, to jsou vlastně místa, kde já jsem něco našel někde na zemi. A označil jsem si to. Náhodou. Jsem měl takový dobrý nápad. To je tohle, jo, to je tu železo. A ještě tímhle směrem musí být ještě jedno místo. Já to jsem asi taky jenom označil a nevykopal. A nebo to je tohle, ne? Tady. Pozor, až to pesla. A v střední množství měď, člověče, mě tady hledá. Střední množství surová měď. Kam s tím? Tak napálíme do stran. To správně asi, jo. Jo, malá tro prdele. Ne, tady mám ještě nějaký to, no jo, tak vydrž chvíli. Přemýšlím a dělám krávony. Tak ještě jednou. A už se to necháme zhodnotit.
malé množství, takže na druhou stranu. Tak, co to tady říká? Srová mi střední množství. Takže tak jo. Se domnívám, že by to mohlo být. Ale to tady kousek níž ještě. Co tady takhle zahli? Čekaj, to ještě. To je zase malý množství do prčic. O, vzhledu nějaký jeskyně, to je. Srovnám jeď malé množství, nevadní. Ty krása. Co tady vítává? Nevypadá, že by tady něco bylo. Já mám taky kameny, kdybyste nevěděli. Au. On umí házet, on hází do země tady ty. Jdi do prdele. Nevyskočím takhle, jo. Nemám jaký blok, mám. Štěrk tady mám. Vy. Já bych ho mohl hodit na hlavu, tě. To vždycky fungovalo. Ale to nefunguje, jo. Funguje. Čumíte, babečkové. Už nemám. Aha, a teď se odsud ale nedostanu, tě. Dobrý, jo. Tak. Co nám to zahlásí tady? Srovám nic to po jednosti, to je podle mě někde, to je tady, ty. Čekaj, to je, to bychom viděli, kdyby to bylo jeden, dva. To zkusím tudy. Až tak skočíme o jeden blok níž. A nic, jo. Blíží se časová bouře, ne, ty, teď ne. Malé množství té prčic. Co dělají srandu? Ještě tohá je. Kde je? A to se nemám někam dát, je. Co teď tady, jo? A tady jsem dělal průzkum. Teď jsem si...
jak srumělka. Ale tady podle mě leželo, když jsem si to označil. Kaš. Tak teda má prd stopové množství, teda. Ještě jsem nikde něco našel. Kamená sůl. Leco. Hnědé uhlí, jo, to je tohle. Ale já jsem tady nacházel přeci měť na povrchu. Mám co povím na štřík. Ačkej, my se ještě půjdem podívat, protože už tím umím trošku. Já vím kam, tamhle. Tady jsem to hned na začátku takzvaně podělal. Pod náma. To je mrtvý kohout. Aha, tady utopila se. Nevím, tak napadlo. Neťuknul ještě jaké do té skály. Surva, nic to pojem už tvíjel. To asi bylo všechno tady. Tady to víc není. Stopové množství. Škoda. Ještě to tady tak a párkrát ťuknu, ale nevěřím domů. Žádná ruda, přesně. Tak, já to zkusím vzít. Na chvíli tudy. Já počkej, ono už se blíží ta časová bouře, že jo? Prčit. To se mi nelíbíte, ale... Počkej, možná když to stihnu. Tak já mám připravený materiál na předělání baráku. Jo, ona je časová bouře. Že bych po tu dobu byl baráku a nezajímalo by mě, co se děje venku. Jo, už je to tady, to asi nestihnu. Děkuji, přidejte. To je to sem, jsem někde odbočil moc. Ješ, kvůj oči.
Ty krásu, že to jsem. A já jsem tudy a dolů, no. Jsem si říkal, že bych si předělal aspoň částečně domek. Mám nějaký kosti, seber asi. Jo, jinak jsem si asi vůbec měl, teď mi to napadlo do prčic udělat rukojec kosti. A když nevím, jestli nám to něco dá navíc. Tak. Ale časová bouře už se blíží, co tak od západu, jo. No blbost. Tak, co my s tím uděláme? Abych tady mohl pracovat i v noci. Sakra, tady mám plno. Ježíš, proč se budu tam vzít ty krávoviny, to nevím. Vyhoď to. Vyhoď to. Je tady něco na uklizení, také rychlé. Kost. Tak. Mi dej sem. To je, kdy to bylo? To je ono. To je ono. Tady máme pár tady těch bloků. Tak uděláme. Tak, jak to udělám? Já to budu muset vzít, aby mi tady všechno někde zůstalo. Aby mohlo být dřevěný, ne? No ale stavba ne, jasně. Škoda, že to nevidíte. Bo mám rozsvítit. Co bojím, že oni začnou chodit, ty šmejdy. Ty vole, tady je prase. Zapadlý, ale oni tak to... Ty vole, tak mám tohle to funguje, vidíte to? Čekaj, kam to dáme? Myslím, že přesně takhle, jak to vede, ne? Já už mám jenom 6, jo. Zatím necháme takhle. Abych se mohl dostat k materiálům, co tady máme. Tak, kde zbytek tady? Dáme tak dveře. Vyhrávám mé rámle. Šel mi materiál, ale já ho tady mám někde, ještě, to je vždycky takhle, ne, já se blbě. Jenom 10, jo. Dvanáct, to je fakt málo. Nic nemám, jo. Asi ne. Takže takhle si sem odložím zatím.
tohle si zatím vemu. To si sem taky odložím. Mám trošku málo materiálu asi. Jak to? Nevyšlo? Tady tam je lopatu. Tak můžeme zlikvidovat tuhle zeď. Jo, dveře potřebuju, sakra. Vy se mi nalezli, ty. Tak. Jsi tady dveře. Takže dveře. Primitivní dveře. Sekera, dva bloky dřeva, klacky. Já potřebuji dva bloky dřeva. Čekaj. Co tady někde mám? To není ono. Tady. Jeden, dva. Sekera. Jo. Čím to není? Už mi to tam nejde zase. Tyvo, jak to tam bylo napsaný to? Sekera. A to nemusí jít sekvoj, to musí jít jenom... No nerozumím. A počkej, potřebuji je určitě, já se nejdřív zkusím vyndat tyhle. Ne. Vypadlej. Ne, to není dřevo. Tady máme dřevo. Uja. Dobře. Tak. Takže teď si tady můžu královat, jo? Co s tímhle? Nevím. Jo, oni jsou ty šutry ještě tady. Sakra, se mi to tady nahromadilo. Teďkom až moc zase. 64, 60, taky plný. No do... Šit z práce. Jak to bylo? Tam vrážu zatím tohle. Tak, někde jsem měl tu smůlu. A vy? Ještě nevím, čemu je dobrá, ale vždycky, když ji vidím, jak nějakou seberu, někde uhlí, tak to bylo. Tady něco. Někde uhlí, co tady popaluje. Dřevěné uhlí, protože tady. Pak to tam dál, ty, a tam asi pěkně dlouho. Tak. Jo, mě vypadlo teda, taky dobrý. Tak. Ne, budeme nějak řešit nejdřív tu kovadlinu teda. Potřebuji se najíst nejdřív.
se nejdřív najím. Tak, a teď jdeme řešit. Tu měď. Surová měď. Počkejte, někdo potřebuje to kladivo. Pozor, kolik kopí, proč tam mám dvě? Jo, já vím, proč tam mám dvě. Takhle. Tady máme kladívko. Potřebujeme kladívko. Takhle. Tak těch je 18, pak máme tohle. No jo. A jiný kafet je. Tak, takže uděláme bronzovou kovadlinu asi. Můžu, protože to olovo to nechci. Já jsem se ztratil, to už to začalo. Tyhle, doufám, že mám dost. Aj. No nic, no, tak uvidíme. 128 je 640. To je 960, já jsem říkal, že to musí mít 90, takže 910, jo. A tohle musí být. Ty vole, teď to zase nějak nefunguje. To je zinek, kde jsem to vzal? Ty to trefíte. Zase bafu něco jiného úplně, ty. Cím tady, ty. Engocínu. A ono, když to tam budete, ty vole, jak teď, 95 tisíc, takže ty to sedí, jo. Tak já si nejsem jistý, že mi bude stačit to dřevěný volíte. No modlete se, že jo. Tak. Jsou 9, 12, 15, jo. No uvidíme. Tak tam mám vlastně normální to hnědý uhlí, takže při nejhorším bychom to udělali tím. Tak tohle, co je zase? No, teď jo. Jo, ale jak to drží v té druhé ruce, tak to nějak nefunguje. Tak. Jo, to ne. Právě ne. Tady zase odložím. Tohle si tady odložím. Či takhle. Kolik máme mít? 77, to vyšlo. Takže to ještě něco uděláme. No, velký krumpáč, ale už taky začíná odcházet z tady na dře. Dobře, takže takhle. Tak to uděláme. Co já tak budu potřebovat? Dáme dřevo, tam nechám. Až to vypadá, jestli to začíná tavit. Ale začíná. Tak. No,
já se jdu podívat, co bude potřeba na kování. Jak tohle tady dohledám? Kovadle na černé kovo. Jo, to pořád budeš potřebovat také kladivo, co to je odlej, také ingoty na kojem, postav výheň a naplý dřevěným uhlím, výheň. Vápencové dlaždice, toto bylo, asi můžu být jakýkoliv, ne? Počkej, my tady máme někde ty šutry. Dobré, andezit. A proč? Já tady mám tyhle. Andezitu je škoda. Jsem mají ten díl zase. Či co bylo tohle? To je ono. Jo. Tím jako moc nepomůžete, že si ve volném čase čtete knížku, jo? Jdu do háje, jo, plně. Jo, tak tohle. To jsem potřeboval, abych tady mohl pracovat a nerušeně se tady pohybovat. Tě. Ještě uděláme ještě jedny dveře, ale teď na ně prdím. No ještě tři, jo, nebo se pro to uhlíte. Připravit. Někde je uhlí, má jako výhřevnost 1100, jo. Ale my myslím, tolik nepotřebujeme. Mám poslední tři, jo. Co bojím, aby to vyšlo? Sedm, tam je dva osmička, fuj, jsem selektě.
a už je to pryč. Hurá, tyjo, kolik je? 2.58. No, tam jich bude asi venku, tyjo. Blížíme k závěru. To je asi hotový teda tím pádem, jo? Tak, lead, tavený kov, shift. Celý to tam. To je tady. Že bychom si udělali teda nějaký bronzový ingoty rovnou. To je cín a něco. Obsahuje cínový bronz, jo. Ježi, já ho tam dal asi moc. Co stejně, když jsem ho tam dal moc? Stovka. Proč jsem dělal? Nevím. Proč jsem nezavol tenhle? Protože jsem idiot, no. Já vám to povím přesně. Tak. Jak to uděláme? To je stovka, jo. Takže 180 třeba si tam dáme. Za 80. A jsem to jednou podělal. 200 bronz. Tak. Máme někde ingoty. Tam dáme ingoty. Bychom si ještě tak mohli udělat sekeru bronzovou. No tu asi zatím prděl. Já to mám na dvě, že jo? Tak já udělám jeden ingot a jeden krumpáč. No, to akorát tak vyjde. Jsem tam mohl... ne, takhle. Ty vole, jak to zase je? Proč mi to nejde?
Jo, to funguje jenom to, co držím vlastně, to je taky. Zapomínám furt. Tak, to je ono. Takže tady nám to je chladné. Co ta kovodlina? 690 stupňů ještě má. Tak. No, jsem říkal, že tady mám někde. Tohle tady dej, tohle si vyndej, tohle jsem dej, tohle jsem vyndej. Tak. Takhle. Máme ty kameny zase. Takhle. Se ty úlomky vlastně slepí sílem a máte bloky krásný. Můžete si postavit kamenní zdi. A to vypadá všechno. Tak já tě prdnu sem. Tohle to už asi... A to jsme tomu nezachránili, teď to tak napadlo jenom. Se tam mohli uvařit nějakou polivku, to já nemám maso, ale... Nevejde. Já nemám bodu, ale prčic. A teď pro ní fakt nedojdu. Tak, kolik máme hodin? Půl sedmí. Už skončíte, ne, šmindi. Tak, já si asi určitě si ještě udělám, teď tak napadlo. Ještě jednu formu. Nevím, jestli mi tohle bude stačit. No jo, ale ono to tady není. Krumpáč, pátrací, lopata, kladivo, falk, co to je, co to je vůbec? Jsem to nechtěl, já to asi neudělám. To budeme asi muset kovat, teda. To bude asi zakopaný pes, tak neuděláme, jo. Aha. Tak nic, no. Vidíte to, já jsem si myslel, že si uděláme tu spíru. To vypadá, že budeme muset kovat. Dobře, tak to bude začít trošku uklidit. Takhle. Někde je úhodí, no, je tohle třeba tady. Co dáme taky s tímhle tím. Nevím. Takhle třeba. Kladivo. Dáme asi sem. Sebrat pracovní předmět. Aha. Počkej, to tady trošku překáží teďkom. Ještě zase nejde tyhle. A proto. Tady máme kovadlinu bronzovou. Tady máme krumpáč, tam máme ingot. Já asi to půjdu dostavit ven, ať se tady zbavím toho bordelu. Já se obávám, že nám klekne spíra, ale to totiž vůbec nevadí, protože máme kameny.
Jo, hele. Jau. Jak po mně hážou tě. Nejde. Ty svině, jedna ona vylezla. Pojde. Neutíkejte, ty šmejde. Vede. Ty vole, ne, ne. Vole, kde je? Maso, kůže, tuk. Dva. Ještě tohle. No, vylez. Tak, musím zkontrolovat tohle, no, ale to akorát. Teď dělám furt dlouhý díly. Takže já už si to zase odnesu domů. A uvidíme se příští díle, budeme kovat, jo, vyrobíme na kovárně tu pilu první a budeme si možná dělat nějaký ty prkna a nějaký ty věci z toho dřeva. Takže se zatím tady s vámi dneska rozloučím. Já neprší dokonce. Ono začne, no podáno většinou bolecky. Jo, takže zase díky za pozornost, mějte se pěkně a naschle.